Čo se děje, chtěl bych vám říct, že už konečně jsou dostupný halloweenský trička z limitovaný edice, kterou jsme pro vás s Maky dlouho připravovali. Máme dva motivy, první motiv je, kde já zabijím Maky a druhý motiv je, jak Maky zabijí mě. Tyhle ty trička jsou v limitovaném počtu, takže určitě si je běžte koupit do té doby, než ještě mu dátko jsou, ať vám neuniknou, protože pomaličku se po nich slejhá zem. Dole v popisku máte odkaz na náš e-shop, kde si ty trička můžeš koupit. A teď už si užij videjko. Čus, jsem Šuvrýka, dneska Šuvrýko z Minecraftu, dneska tady máme další Tycoon s Martinem. Ahoj. A dneska tady máme Minecraft Dungeons Tycoon. Jde v podstatě o to, že pokud se hraje Minecraft Dungeons, tak něco na ten styl dneska to bude. Měli bychom asi ve finále podle mě zabít tohohle Arch Illagera, protože asi z něho dostaneme nějaký loot nebo něco takového, chápem se. Nebo spíš máme odemknout jeho Orb of Dominance. To je to, co on vlastně se, jak se vlastně on stal tím zlým, co? Právě. Takže takhle. No nicme, dneska na začátek tady musíme zabít teda zombíky a skeletony, z toho dostaneme peníze, musíme zabít i loot pick, kterýho dostaneme ještě víc peněz. Potom musíme taky ochraňovat villagery od vindikátorských trapek a samozřejmě můžeme jít i do nějakého dungeonu, aby jsme získali nějaký pořádný loot, což je tam ten creeper dungeon, na to se ještě musíme podívat. Ale dneska se do toho teda vrhneme lidi, nebo do toho už tam mráčku jdeme skočit. Pokud se vám bude líbit, určitě hoďte like, jak to znáte. Tak. A když dejme tomu nějakých těch prostě klasických 800 lajků, bude to super, já už jsem hodil teda první věc. Kámo, vidím toho... Blacksmith! No, Blacksmith tady je, sice ano, ale víš, co tady je? Už je tady... Co? Loot pick! Mám ho tady vedle sebe! Pojď sem, prasátko! Pojď sem! Dělej! Stem. Dělej! Tak, dobrý, kámo, získal jsem... Loot chestu. Otevřel jsem to a mám 105 kilo. Pěkný, no. Pěkně, takže hele, key golem. Nice, já už mám druhý dropper. Já jsem získal do pork chopy maximálně, tak nic. Nevadí. Jinak, zatím teda jsem tady žádný jiný další zombíky nenašel. A tady koukám, že nějaký, jakože tohleto. Jo, tady je ten creeper dungeon, můžeme vejít už dovnitř schválně? Počkej, můžeš, já si... Kámo, můžeš vejít dovnitř i do toho creeper dungeonu. A tam máš... Kámo, tam jsou čestky a v tom jsou emeraldy. Okej. A z těch creeperů dostaneš taky emeraldy, když je zabiješ. Jo, takže tím si asi budeš vylepšovat jako věci. No, já jakoby... Myslíš, že se tím vylepšíš věci jenom s těma emeraldama? Je to možný? Že jim takhle si jako vylepšuješ věci, já myslím, že jako třeba, že ten emerald jako, že si vezmeš do inventáře, a prostě dáš pravý tlačítko, takový to, a že máš toho prachy, jsem myslel, víš. Ale evidentně asi ne, no, což je ale celkem škoda. Ale už jsou venku zombíci. A, lučesta, kam mám lučestu? Zas další. A ještě tak je tady, co to je? Ještě je tady třetí česta. Tak schválně. No, tady už česta radí, nevadí, já už jdu jaký zpátky, radši. A nevím ani, co ti zombíci jako dělají, jestli ti náhodou jako neníčej to, jestli ti neníčej... Ne, jdou po villagerech. Jenom? Nebo minimálně to vidím u pár z nich, no. A jako po jakých villagerech, když tu jde jenom jeden? No ne, oni tam jsou zavření v těch klecích, jako na styl toho. No jasně, ale jakože kde jsou zavřený? Víš, o to jde, jako já nevidím. Jasný. Co je vůbec tohleto? To je ta klec? Jo, to je ta klec právě. Zajímavý. Vidíte, to je první klec, kterou jsem našel, víš? Jasný, no. Jinak ty emeraldy se spavnujou by the way úplně totálně všude. Teďko jsem taky našel nějaký emeraldy. Venku. Jako trošičku jsem z toho jako tady mimo, jako Janek. Jako jo, no. These signs indicate how much money you gain from the event, cože? Oh, jo, kámo. Loot chest opening 5000 mob killing free... Co? Tak když tady je vindikátor, ne. Máš vindikátora, jo?
Jo, počkej, já tady mám taky uvězněnýho, jo, taky mám Vindikátora. Kámo, Vindikátora úplně přímo nesnáším. To je hroznej, hroznej zmetek. OK, ochránil... Oh, moment, moment, ty můžeš jít těm villagerům a zachránit je asi. Vypadá to na to. Jinak já si můžu za ty emeraldy koupit, kámo, novej meč, lepší. Jo, to za chvilku si budu moct taky koupit, no. Já mám právě diamantovej už. A mám už dostatek dolarů, nemám ještě dostatek dolarů, už mám kousek mi chybí. Šup, dej mi peníze, tak mám dostatek dolarů na to, abych koupil už další ten dropper, a to konkrétně nějakýho ghosta. O, pěkně. Zajímavý. Lootpick byl releasenutej, kde je lootpick? Já chci svůj lootpick. Je lootpick. Kde je to prase? To ti modla nevidím. Ty ho máš tam u sebe, ty zmetku. Škoda. Jako, ale moc se v tom jako nevyznám, prostě, jako, jak můžeš tady jako zachraňovat nějak ty villagery, jako co z toho. Prostě asi k ním přijdeš, prostě, Lomao. Asi? Nevím. Asi máš pravdu. Já se podívám ještě na ty creepry, protože ty creepři taky dávali docela dost velký dardy. A kámo, těch emeraldů, dej se jim tak válí, jo. 42 emeraldů se to jen tak válelo. Je to možný. To celkem jako zírám. A tak, by not, beru. Instantně, Creeper Dungeon now active? Počkejte, že on se reaktivuje? Možná, kámo, že... jo. On se vždycky reaktivuje. A já jsem mrtvej. Dobrá práce. Počkej, co? To si děláš sradu, že mi to sebral polovinu peněz. To jsou zmetci. A já jsem měl málo, takže jako já jsem v cajku. Jenom mi to celkem štve, jako že by to ubralo takhle, no. Zmetci. No, já už si asi, kámo, udělám ty. Já už si udělám bloky z těch emeraldů, protože za ty bloky si potom můžeš koupit lepší meč, ze kterého získáš ještě looting. Na tom meči, jo, já už mám looting na meči, tu trojku mám, teď. Právě. A jinak já se jdu kouknu ještě do toho Creeper Dungeonu, jestli náhodou tam něco nenajdu. Tak. Pak se tady creepři zabijí najednou navzájem. Dobrý, aspoň si získám ty emeraldy, chápem se. To se celkem hodí. Tak, děkuji. A ještě se mrknu tady teda jako do té třetí čestky, jestli náhodou tady třeba něco jako na mě nebude čekat. Padni, dobrý. No, nic moc. Takže se jde, no kámo, ne. Dobrý, nesebral mi to moc peněz, už jsem se lekl. Už jsem se lekl jak hovado. Ok, 79 tisíc, takže já koupím asi dvakrát dropper speed. Jo, za chvilku díky tvým prachům si to budu moct taky koupit. Ty jsi smrtek. Jak jakože, počkej, díky tvým prachům, protože tvoji ti peníze jdou k tobě? Ne, já jsem dostal polovinu tvých prachů. Jak jakože ty jsi to dostal? Takže se koukni do chatu. A... Tak to je moje bávka. To co je? To si děláš srandu, ne? Prostě neumíraj, Lmao. Hele, mám tady nějakýho Vindikátora zase, tak já schválím zachránit toho... Vlastně, když zabiješ Vindikátora, tak zachráníš podle mě toho villagera, ne? Je to možný? Ne, zabil jsem Vindikátora, zatím mi to je furt neustále, tak jako nevím, no. Nebo mám zabít všechny ty moby tady kolem toho, možná mi napadlo. Schválně. Tak. Jo, a už tady není, takže jsem možná za to něco dostal, jako nějaký bonus. Doufám. Nicméně, já jdu asi koupit to za těch 100 táců, tamto, ten Skeleton Guard, to jo, máš taky? Takže, Skeleton Guard ještě nemám. Já už jo, teďko právě. Ty jsi teďko v tom dungeonu, co? Jo. Lootpick, tak kde je to prase? Kde je? Kde je vo? Já ho chci. Chci ho mít dřív jak Martin.
Když... Já jsem teď zachránil Villagera, sorry. Jako tady teda nikde není zatím to prase, jo? Já taky jdu schránit Villagera ještě. To prase ti řeknu, že tady teda nevidím nikde, jo? Uvidíme, kde bude. Divný, nevidím ho. Myslím, že bude někde schovaný totálně. Je to možný. Je to možný. Já si koupím tady ještě dvakrát Conveyor Speed. Protože na to ještě peníze tady koukám, jakože mám, takže to je celkem fajn. Koupím volsy, koupím dveře za 100 000 kupovat, fakt nebudu teďko, to fakt ne. A pak už jen za 250 000 The Nameless One tady koupíme. To je já koupím darda. Toho Skeleton Guarda, za 250 je ten Nameless One, takže no, na to ještě prachybí nebudu. Hele, teď mi to napsal, že your events are worth more money now. Takže když já buď někoho, že zabiju. Pik! Pojď sem prase. Tak dobrý, buď, máš ho. Když zabiju prase, tak z toho získám možná více peněz. A nebo když zachráním toho villagera, víš co? Jasný, no. Jo, kámo, 250 tisíc. Nice. A jinak z toho Vindikátora jsem dostal ještě sekerku. Jsem můj čornul. Nice. Creeper Dungeon je zase nově aktivní. Já si mezi tím ještě udělám možná teda ten lepší meč. Teda pokud na ně budu mít dostatek emeraldu. Ne, nemám furt stále dostatek emeraldu. A koukám, že jaký si můžeš teda ty udělat i Arbor, což já jsem teda trošku nevěděl. Já už jsem si udělal nějaký základní Ironovej. Jo, docela škoda, že jsem si ho neudělal, no. Martin už tam mydlí toho Vindikátora, jsem koukal. Tak, pojďte v Creeper Dungeonu, schválně, tak co tady najdem? Jo, emeraldy, dobře, já si počkám, než oni tam vybouchnou, ty creepři. Počkej, vybouchněte všichni tam. Díky. A vyberu si z nich ty emeraldy. Taky dobrý, no. Hele, dobrý, já mám... To je to nejdůležší, no. Jo, dobrý, já už mám vymaxovaný ten sword. Nice. Za těch 32 bloků. Ten se si... Aaaa, sakra, kámo. Vážně jsi musel zase dostat peníze. Děkuji, The Nameless One. Ale, kupuju Necromarcera, jo, už mám, jo. Teďko už mám další věci za 1 milion. A nebo můžu koupit za speed za 500 tisíc, anebo dropper speed za 750 tisíc. A, já tady u Skeletona. My tady vlastně kupujeme jakoby věci právě z té hry, chápem se. Protože když já se kouknu přesně právě tady, tak to máte nějakou věc. Pak tady máte prostě tady ten klíč, ten je ve hře, to je jasný. A pak tady máte prostě samozřejmě mobky, no. Je to docela hustý, že jako máte prostě z té hry. To se mi celkem líbí. Vypadá to pěkně. Já jdu mezi tím zase ještě do toho Creeper Dungeonu. Ještě si chci projít jednu tu čestku. Jestli náhodou v ní něco nenajdu. Takže creepři. Už tady nejsou? A dobrý jsou. Jsou tam právě, no. Já nedávám na hit, nice. Tak, ty máš dobrý mečík, no. Tečko. S tím lootem. A právě jaký bych to chtěl mít, no a jenom musím chvilku počkat. Lootpick, kde je lootpick? Je to prase. Kam zase se zašilo? Nikde ho nevidím, ale. Kam mám ho. Ty seš. Dobře, tak ho má Martin. Nevadí. Já jdu mezi tím koupit něco. Aspoň si koupím toho Necromancera konečně. Kámo, já už mám přes milion. Nice. To si děláš. Já mám taky milion, takže koupím dvojnásobnej tohleto a koupím tohleto. Kámo, co jsem to koupil? Tohleto? Ten je velmi, velmi dobrý. Velmi dobrá mobka. A jinak já už můžu koupit teda za 10 milionů Arch Illagera. A podle mě za to, že budu mít těch 10 milionů, tak se mi potom odemkne právě ten Orb of Dominance. Předpokládám. No a nebo teoreticky nějaký rozšíření kap. Ano. Další patro. Ne. Incoming. Ne. Já myslím, že tady další patro nebude, hele, ale.
No, je to možný, no. Tak koukám, že když... Pravděpodobnosti. Tady mi to píše, že když zabiješ moba, tak bys měl za to dostat 100 000. Schválně, já to jdu zkusit. Když zabiju tady zombíka... Jo, kámo, dostaneš za to 100 táců? Po? To je cool. To bych jako trošku jako nečekal, že takhle jako... Z toho dostaneš prostě peníze. Ty bys to měl mít taky, podle mě, hele. Ne, já to nemám právě. Jo, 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 určitě. Jako nějaký prachy bys měl dostávat. Ty to máš tam zadu... Dostávám prachy, ale nedostávám dva... 100% nedostávám dva... Jako 100 000 za jednoho. Jo, to jasně, to určitě ne. Ale nevím, že by to mělo nějak takhle fungovat. Protože tam to máš vzadu na tabulce napsaný právě. Kolik dostáváš. Aha, víš? Tak ty už máš 5 míčů, taky dobrý. já už vlastně mám všechno, krom toho Arch Illagera, no. No já furt ještě sbírám jako věci. Teď kupuju Red Mons, jo jasný, Arch Illagera. Kupuju trojnásobnej. To Monstrum, ne, si koupil. Červený. Přesně tak a... To se mi celkem líbí, jak je jako zpracovaný, mi se hrozně líbí, jak vypadá. Já potřebuji ještě kousek, no, mám 7 300 000. Takže já jdu asi do toho dungeonu. Schválně, jak jsi říkal, že jestli ty creepery dáváš na jeden hit, tak si to schválně teďko zkusíme. Jo, tak zkus ne. To. Nedávám, kámo. A to mám ten tvůj no, meč. No, ono záleží, jak to hitneš. Jestli máš kredit zrovna v dobu. A jo, některý dávám na hit. No právě. Ale spíš na dva. Aspoň no, mám... spíš na dva, no. Aspoň z toho mám nějaký ty. Kámo! Čestka, která byla kompletně plná diamantů. Diamantů? Sorry, emeraldů. Už jsem si říkal. Ale chápeme se prostě, no. Jasný, no. Jinak, Martine, proč máš cover me with diamonds? Proč se kouknou na mě, jsem krásnej. Jo, ty že máš kolem sebe diamanty samý, jasně si říkám, co to sakra jako. Proč se kouknout? Hned vylezu, já si jenom ještě projdu tady poslední čestku, dobrý, už mám všechny emeraldy tady. Pěkně. Pěkně, Martine. No a teď už to nějak jako časy doděláme, já myslím, že už budu mít těch 10 mega, ne? Za chvilku to budeš mít, no. No, za chvilku. Ups. Mám tam toho Arch Illagera už konečně, ježišma, jak vypadá. Takovej malej zmetek. No a už jenom dostat těch 10 mega a máme vlastně pořeší, no. Ty už to budeš mít to vy? Za 10 mega? 10 mega, ne, sorry. 25, pěkný. 25, ale to přesně, bude rychle. Já si taky myslím, zvlášť když jsem tady teďko našel loot pick. No, taky dobrý, no. Jenže loot pick mi neustále zdrhá tady, jo, takže... Aha, no. Tak, mám ho, hele, tak. Nice. Najednou mám skoro 10 mega. Kámo, jak to, že mi ty... To jsem byl já. What the fuck? Ty máš 5 mega. Dobrý, už mám 16, už jsi si říkal. Už máš 16, dobrý. OK, jakož mám teda ještě nějaký ty věci, tak no nějaký ty emeraldy, tak já si aspoň koupím nějaký ten armor, aby se jako reálně neřeklo, že teď celou dobu chodím jak dement, tak mám aspoň prostě takhle ten armor, nějakej malinkatej. 22 milionů, kámo, teďko ty peníze docela jedou, hele. To, zatočil s tím ten Arch Illager. Přesně tak. 24. Reálně. Ano, a je tam 25, takže ukáž Orb of Dominance, to chci vidět. Martin co? Martin prohrál, ale kde je ten orb? Aha, bude žádný náde... orb není. Nahoře je. Yeah. A já, že prostě dostaneš něco do inventáře, budeš to moc po někom házet, to by bylo větší sranda. Yeah. No, no. Tak to je traprý. No nic lidi, já myslím, že tím pádem, jakože jsme to takhle dohráli a jakýž jako není nějak extra moc co stát, chápem se. Že myslel jsem si fakt jakože za to něco dostanem. Ale teď se docela divím, že po mně nedostala instantně dou, že já bych jako očekával, že ty mobové jako budou se mnou, víš co. No to ještě, že jdu na tebe. Oni jdou spíš po mně, no, mě tak přijde, protože tamhle tý zombík, který jde úplně přes celou
mapu ke mně, tyjo, zmetek. No nicméně, teď to asi ukončíme, teď doufám, že se vám videjko líbilo, pokud dáte like, my se uvidíme někdy příště, běž do hajzu zombíku a mějte se, čus. Ahoj.